V tomto okamžiku byl třetí dostih dnešního programu Cena první mostecké rovina druhé kategorie na 1400 metrů startován. Po startu jde do čela podle očekávání Rabbit King, na druhé pozici zahajuje Kerry, třetí na bariéře Moonglass, čtvrtý Lord Silvano, pátý Wanderhorst, na šesté pozici Griffin, sedmý je tam Charizard, na osmé pozici Double Rebel a spolu s ním je tam vzadu pole také Irish Miracle, která ztratila trochu na startu. Kompaktní devítka aktérů míří ve svižném tempu nakonec protilehlé roviny, k čele dostihuje to Rabbit King ze stáje Rabbit Rohový Štěpánov s jezdcem Janem Wernerem v sedle. Na druhou pozici se tam posouvá zvnějšku Griffin ze stáje Hřebčín Křenek s Vendulou Korečkovou, na třetím místě je to Kerry, takže za vedoucím koněm dvě klisny Griffin a Kerry, na čtvrté pozici pak následuje Double Rebel, respektive Lord Silvano. Double Rebel už se tam snaží posunout, ale stále je tam v zadní části pole, s Lordem Silvano je ve středu pole na bariéře Moonglass a v zadní části se pak nacházejí ostatní aktéři, tedy Wanderhorst, Irish Miracle a Charizard. Koně točí do cílové roviny posledních 400 metrů, v čele stále Rabbit King, na druhé pozici je tam Griffin, třetí na bariéře Kerry, na čtvrtém místě pak finišuje Lord Silvano, pátý je tam Moonglass na bariéře, teď se Griffin dostává blíže k Rabbit Kingovi, ten ale 200 před cílem stále vede. Rabbit King na špici, ale Griffin má silnou koncovku a jde přes něj také Lord Silvano. U bariéry ještě Kerry, teď zdá se Griffin před Lordem Silvano, Griffin má, zdá se, převahu jedné délky a vyhraje. Griffin je první, Lord Silvano druhý, třetí Rabbit King, na čtvrtém místě buď Kerry nebo Moonglass. Viděli jsme dnešní třetí dostih, cenu první mostecké, zatím neoficiálně v tomto dostihu zvítězila klisna číslo 6 Griffin ze stáje Hřebčín Křenek s žokejkou Vendulou Korečkovou.